Zdravím! Věděli jste, že ušití šatů u nás vás vyjde stejně jako pouhé zapůjčení ve většině ostatních salonech? Jak je to možné? Dobrý den, jmenuji se Eva Antoniou a jsem majitelkou svatebního salonu Anteva. Svatební salon jsem si před několika lety založila proto, že jsem jako nevěsta byla nespokojená s ostatními salony. A to konkrétně s jejich výběrem, chováním a cenami. Rozhodla jsem se tedy vytvořit salon, který se liší od ostatních. Podělím se s vámi o to, co vám ostatní salony tají a čím se lišíme. Mým cílem bylo mít velký výběr šatů, ale zároveň za ceny, které si většina nevěst může dovolit. Založila jsem tedy salon, který funguje jako showroom. To znamená, že online nabízíme kolem 500 druhů modelů šatů od několika různých designérů. Skladem máme kolem 100 šatů různých tvarů, barevných kombinací i velikostí a výhoda showroomu je ta, že přijdete vyzkoušet různé styly a typy šatů a jakmile zjistíte, který korzet, sukně, materiál a řasení vám nejlépe sluší i sedí, poté můžete s jistotou objednat i z online modelů, které skladem nemáme. Spoustu nevěst k nám totiž přijde s jasnou představou, co chtějí, avšak ve většině případech zjistí, že jejich postavě sluší úplně něco jiného než modelce na fotce a tak si vyberou úplně jiný styl šatů, než plánovali. Naše prodejní ceny jsou ve většině případech kolem 12 000 korun, což je skoro stejné jako u většiny salonů pouhé zapůjčení. Šaty tak budou vaše a nemusíte se bát poškození a stresovat se. Proč jsou naše značkové designové šaty za tak výbornou cenu? Náš salon je umístěn v soukromém rodinném domě, tím pádem nemusíme platit extra vysoký nájem jako ostatní salony. Šaty také zapůjčujeme, tudíž po svatbě nemusíte řešit prodej šatů na sociálních médiích. Pokud si ale šaty zakoupíte a prodáte je třeba i za půlku, vyjde vás to ještě levněji než samotné zapůjčení. Pokud vás tato nabídka zaujala, dovolte mi nabídnout vám dárek. Slevový poukaz v hodnotě 500 korun při zapůjčení nebo nákupu svatebních šatů. Tento dárkový poukaz je limitovaný a obdrží ho pouze prvních 50 nevěst. Tak holky, na co ještě čekáte? Zamluvte si schůzku ještě dnes, dokud máme volné termíny a vy dostatek času na ušití vašich vysněných šatů.